Čau. Dneska si vysvětlíme modlitbu Otče náš. Je to ta nejznámější modlitba a hodně lidí se jí modlí jako básnička. Je potřeba si pod tím něco představit. Je to moje nejoblíbenější modlitba, protože mi nejvíc pomáhá a naučil nás samotný Pán Ježíš Kristus. Každý ji známe, ale jestli ji neznáš, tak ti ji dáme do popisku. A na konci tohohle z toho videa si ji pomodlíme. Tak jo, rovnou začneme. Otče náš. Tohle znamená oslovení Pana Boha. A taky to znamená, že je to otec náš, je to někdo blízký, není to někdo z dálky, je to náš blízký otec. Pod tím Otče náš si můžeme představit, tati, potřebuji s tebou mluvit. Jenž jsi na nebesích, znamená ty, který jsi nejdůležitější a již seš nad tím vším. Seš nad našima cílema, seš nad našima touhama, seš ten, který je na prvním místě. Jenž jsi na nebesích, seš ten nejdůležitější, seš nad tím vším. Posvěť se jméno tvé. Tím říkáme, ať ti lidi, tebe, Pane Ježíši, vidějí ve mně. Ať ti lidi, Pane Ježíši, vidějí v mých skutcích a jak mluvím. Jak se chovám. Když řekneš, že věříš v Boha, ale chováš se jak opice, tak Boží jméno neposvěcuješ. Nesvětíš jméno, když se chováš jak opice. Ale kazíš ho. Chceme, o co nám jde, aby lidi se na nás podívali a řekli: Kubo a Štěpáne, Kubo a Štěpo, ty jsi fakt frajer, to by ten Ježíš fakt nějak pomáhá, možná začnu věřit taky. O to jde, aby jsme světili Boží jméno skrze naše skutky. Přijď království tvé. Nečekáme, aby přišlo království až po naší smrti, ale snažíme se, aby království jsme udělali už ze země teďka. Snažíme se, aby se z země stala už teď nebem. A pokud chceme, aby svět byl lepší, tak musíme začít u sebe, ve svém chování. Staň se lepším a svět se stane lepším. Tak jo, teď tam máme buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Jako my často chceme, aby se splnily naše cíle a když se nestanou, tak jsme naštvaní. Ale tím buď vůle tvá říkáme vlastně, ať se stane tvá vůle, protože naše cesty nejsou vždy správné. Naše rozhodnutí prostě někdy nejsou správné, takže musíme mu věřit. Chléb náš vezdejší dej nám dnes. To není jen o chlebu, je to o tom, co dneska potřebuješ. To je mír, klid, elektřinu, teplo, zdraví a tak dále. Ty vlastně neprosíš o luxus, ale o to, co ti pomůže přežít dnešek. Nedělej si starosti o zítřek. Zítřek má se vlastní trápení. Soustřeď se na dnešek. Odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. To vlastně říkáme, že chceme, aby nám bylo odpuštěno. Ale jak můžeme nám být odpuštěno, když sami neodpouštíme? To je zase stejný. Pokud něco chceš, musíš začít u sebe. Například, aby ti bylo odpuštěno, tak taky musíš začít odpouštět ostatním. Nemusíš zapomenout, ale odpustit. Když řekneš, že odpouštíš, ale tajně chceš, ať ten člověk trpí, to je špatně. Musíš ho milovat. Ať neuveď nás v pokušení. Hodně lidí prosí, ať se jakoby nedostanou do situací, kde by je to zlomilo. Ale tímto prosíme, ať máme sílu, ať máme sílu těm situacím odolat. Ty situace můžou být například alkohol, pomsta, lži, lenost, podvod. Prostě každý máme něco. Ale zbav nás od zlého. To není jen satan s vidlema, jo. Jsou to naše hříchy, kdy nekonáme podle Ducha Svatého. Můžou to být například nenávist, závist, sobectví, lež a tak dále. Tím ale zbav nás od zlého vlastně prosíš: Bože, nedovol, aby mě tohle ovládlo. Amen. Amen znamená tak se staň. Není to fráze jako konec, ale je to potvrzení, že to myslíš vážně. Teď se pomodlíme Otče náš. Pomodlíme se Otče náš za tebe. Otče náš, jen si na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás k pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Amen. Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Díky. Díky. Čau.